Ahoj, tady David Čemka a další díl podcastu Život na treku. Já už tady vítám dnešní hosty, kteří se jako vždy představí sami. Čau, já jsem Lucka. Ahoj, já jsem Aneška. A dneska vám povyprávíme o pacifických hřebenovce, o našich zážitcích, trošku o nějaký přípravě, o tom, jak to tam bylo s jídlem, co nás potrápilo, co nám dělalo radost, a jaká je komunita ohledně PCT, okolo PCT. Možná i nějaký naše fuck-upy. A doufám, že vás to s náma bude bavit. Taky doufám. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to. Tak čau holky, já vás tady vítám v našem podcastu. Jsem moc rád, že se nám to podařilo do třetíce domluvit. A snad nás tady nepodělá nějak technika nebo něco. A že to klapne. A vítám vás tady. Mm-hmm. Čauky, děkujeme. Díky za pozvání, ahoj. Já to odpalím trošku od konce, ten podcast. Vy jste se vrátili, nebo před pár týdny jste došli do Kanady k severnímu pomníku PCT. Jak je návrat zpátky mezi lidí a začlenění se zpátky jako do reality? Často se hovoří o nějakém post-trade depression, než bych chtěl jako navozit nějaké nepříjemné téma, ale jestli, jak to zvládáte? Takhle zostra. Za mě, my jsme udělali dobrý tah a vrátili jsme se a vlastně dva dny na to jsme koupili letenky na Madeiru, kam odlítáme teďko v úterý. Mm-hmm. Takže jsme si podle mě tuhletu jako post-trailovou depresi trošku oddálili, až se vrátíme ještě z Madeiry. Takže ještě teďko má člověk furt tu vidinu, že odjíždí jako do přírody a bude to jako dobrý, ale jinak je to šok, no. Je to šok určitě vrátit se jako do Prahy, a kde jako fakt hodně lidí. Tak, ale jinak si nemyslím, že by to třeba pro mě byl nějaký jako velký problém. Ale bojím se teda po návratu z Madeiry, ještě jako budem se opravdu se vrátit do práce a už jako se začlenit v tomhle tom i, tak to bude asi těžší. Jo, jako nejhorší asi zvyknout se na další lidi jako okolo sebe, protože jsme byli zvyklí, že jenom na sebe a na přírodu. A uvidíme po Madeiře, no. Snad to zvládneme. Teďko to není nějaký hrozný, jako myslím si, že třeba teďko už mi začíná spíš jako to chybě, ta pacifická, že čím jako dál od toho jsme, tak tím jako právě přichází ta deprese, ale snad to bude v pohodě, no. Že zatím to jako nějak neřešíte běžný život smrtelníku, ale ještě jako dobíhá nějaký ten trailový život a oddalujete. Jo, tak tím, že nechodíme do práce, tak to máme docela jednoduchý. To si myslím, že musí být takový ten jako největší náraz, no, jako fakt jako přijet a hned třeba jako do týdne prostě nebo takhle skočit jako do práce. To vím, že co jsme se jako bavili s klukama, co šlo jako třeba předtím, tak říkali, že to taky trošku jako oddalovali a prostě dali si ten oddych a tu dovolenou pak po té pacifický. Myslím, že to je potřeba nosit potom odpočinout po tom trailu. Mm-hmm. Já mám třeba občas takový pocit, když jsem dlouho někde jako v nějaké přírodě nebo tak, takže člověk se vrátí a říká si, že to nějak jako změnilo, má spoustu nových jako nápadů a tak dále. Ale když potom najde do toho běžného režimu, tak za dva týdny je zpátky tam, kde byl. Je to jakoby semele zpátky do té reality. Tak máte už něco takového, nebo vlastně tím možná, že nepracujete, tak jste zpátky ještě jako hlavou částečně v té Americe? Já musím říct, že asi jako člověk začal být takový přesně jako víc jako nápadů. Asi já jsem třeba po 6 letech jako odešla z práce, takže mi najednou přijde se jako všechno otevřelo a rozšířilo se mi strašně obzory. Takže ještě furt jako žiju v tomhle tom, ale asi ještě jako vrátím do takového toho stereotypu, prostě ráno práce, tamhle to tohleto. Tak myslím, že jako spadnu tam, kde jsem jako byla a nebudu mít tam pocit, že jsem jako získala úplně co jako velký zkušenost nebo tak. Jako zkušenost určitě, jo, ale jako ne, nějaký prozření asi životní jako neproběhlo, no. A to jsem byl moc unavený. Já si myslím. Půjdeme zpátky na začátek. Jak vlastně vůbec vznikl celý ten plán, nápad a jestli se to plánovali už od začátku společně? No, tak byl to asi hlavně jako Lucy nápad. A Luca s tím přišla, no a chvíli to trvalo, než mě do toho přemluvila, ale asi na to měla jako víc času si to rozmyslet, jestli do toho pojám nebo ne. Nevím, jestli z toho plánovala samotná, nebo že pojdem spolu. Jsou věci, které jsme si doteď neřekli na os. Tak je to správná chvíle. Jsem ráda, že zpátky nesedíme vedle sebe ve vlaku.
On to byl trošku last minute trip, nebo jako aha, na takhle dlouhou cestu, protože kolem nás to všichni jako fakt plánovali třeba rok, dva dopředu. I kvůli covidu vlastně, tak to jako spousta lidí to prostě ty dva roky furt jako měla v té hlavě a furt jako plánovali, že až jako přestane ten covid být takovej, takže vyrazí. A mě se to vlastně zrodilo v hlavě, tyjo, přelom říjen listopad, kdy se otevírají právě jako permity na PCT, tak to bylo tak, že jako já jsem se fakt podívala, za dva dny se otevírají permity, tak proč to neskusit a uvidíme, jak to prostě dopadne. Takže fakt ten prvotní impuls byl ode mě a já jsem si vlastně zažádala o ten permit sama. Mm-hmm. Takže prvotně tam bylo to, že jako asi když vyrazím sama. A takhle to bylo. A pak vlastně jsem si říkala, že já strašně ráda jako prožívám věci s někým a baví mě to s někým dělat od začátku do konce. A takže pak právě jsem šla za Anežkou s nimi, si vyrazíme spolu. Ta chvíle jako říká, to nevím, prostě v životě jsem nešla nic tak dlouhýho, ale nakonec to jako klaplo všechno. I jako získal vlastně ten permit na stejný datum, bylo takový jako trošku těžší, ale vyšlo to. Jo, a hlavně i třeba Američani mi přijde, že to mají hodně jako přeplánovaný a fakt jako vědějí přesně, kdy, jaký den, kam půjdou a třeba, jo, i třeba skrz posílání balíku a tak, což my jsme úplně jako neřešili. To byl docela punk skrz tohleto. A já jsem měla pohovor třeba na víza až někdy v půlce března. Odlítali jsme 8. května. Takže to fakt je last minute. A některý lidi fakt mají ty víza třeba půl roku, prostě i díl jako dopředu, no. Což je určitě lepší. ještě skrz ty víza, tak okolo nás to vždycky zrušili ty termíny, takže jsme měli ještě docela štěstí, že jsme ty termíny na víza vůbec měli, že další byly ještě třeba na podzim, po pacifický, tak to se úplně nehodilo. A k té byrokracii se nedostáváme. Co to vlastně znamenalo ve vašem případě, nebo jak moc to nabouralo váš běžný život doposud? Jestli jste museli třeba, i když říkáš, že to bylo celkem jako spontánní rozhodnutí, asi to nebylo tak, že většina lidí to plánuje prostě x let jako dopředu, tak co to pro vás znamenalo? Několik let si šetří, nebo spíš takhle, několik let úspory tam poslat, vlastně zdát se práce a tak dále, bydlení. Určitě, jako, já jsem šetřila jako celou dobu, nebo jako člověk má prostě nějakou zálohu a furt ta myšlenka jako někam vyrazit byla, takže to nebylo, akorát prostě nikde to nebylo pojmenované, jako, že to bude pacifická, nebo nevím, apalačská, cokoliv. A pak už to byly kroky, no, výpověď v práci, a tam to viděli dopředu, takže to bylo jako v poklidu. Bydlení vyřešit, přesně všechny tyhle ty věci, ale tím, že jako nevlastním auto, děti a podobné věci, vlastní děti, trošku divný, ale nevlastním žádný děti, tak to je jako jednodušší, když nemáš prostě tyhle ty závazky, nejsi zavázaný, já nevím, hypotékou, rodinou a podobně, tak si myslím, že jako je to fakt jako jednoduchý. Že ten asi největší krok je jako dát výpověď, pokud jako seš takhle v nějaký stálý práci. Jo, já jsem měla sezónní tak nějak práce, takže já jsem byla v podstatě v klidu, že já jsem si vlastně jako jenom vystřihla tu letní část té práce a v zimě jsem zpátky v půdě. To jsi měla prázdniny. Tak to je úplně ideální stav. Mě by zajímalo, co je ta celá cesta od toho momentu, kdy se člověk rozhodne, že chce PCT, přes to plánování, byrokracii, zařizování, až po moment, kdy vlastně jako stane na tom trailu a může jít. Jo, co je vlastně ta první věc, kterou bych měl udělat, když chci jít PCT? Dát výpověď. Nebo mít sezónní práci. Není třeba dobré získat ten permit a pak až dát tak výpověď. No, já jsem tím přemýšlela, že asi bych zvolila taktiku toho zařídit se vůbec datum na ambasádě, protože i skrz to, když se bojíme teďko po covidu a po tom všem, co jako bylo různě uzavřený, tak docela jako byl nátlak na tu ambasádu a oni právě i skrz to jako pak rušili nějaký termíny, že nestíhali. Takže já bych jako třeba první si zažádala o ten vůbec pohovor na té ambasádě, protože pak jako máš jistý, že máš víza a ty víza jsou na 10 let. Takže jakoby, když by ti nevyšel permit nebo něco, tak furt jako můžeš jít příští rok, furt máš jakoby ty víza. Jako 10 let, do 10 let musíš využít to vízu? Jo, vždycky tam můžeš zůstat 6 měsíců, pak musíš odjet a pak se můžeš zase vrátit během těch 10 let jako kdykoliv. Mm-hmm. Jako jo, opakovaně klidně, nebo prostě během třeba dalších jako 6 měsíců. Takže kdybych se teď rozhodla jako znova na PCT,
tak furt jako můžu na ty samé víza. Protože jsem opustila na nějakou jako delší dobu Ameriku a teď se tam můžu vrátit. Takže bych asi jako začala tím, že bych se zažádala o ty víza, to za mě jako takový, protože to máš asi jako nejvíc takový jako vyplňování, zařizování a asi jediný takový jako nervy trošku, protože máš tam pohovor na ambasádě a říkáš si, tak jako klapne to, neklapne to. A tak je dobrý na tu ambasádu ještě přijít s tím, že jako furt jsi zaměstnaný a všechno, než jako, že už jsi bez práce a prostě jdu do Ameriky. A pak určitě ten permit, tam je dobrý, jsou dvě kola v listopadu a v lednu. A takže tam už žádáš o ten permit a zároveň jako třeba můžeš mít štěstí, i kdyby ti to nevyšlo, že se někdo odhlásí a ty třeba získáš ten permit a takhle. Takže to. A pak už se jenom vyřizuješ, jako je tam takový fire permit, uděláš jednoduchý takový kvíz, tak to je potřeba mít sebou. A, to platí ale jenom v Kalifornii. V Kalifornii. Musíš mít jenom tam. A jinak si myslím, že z takového toho jako papírování a podobně je to jako všechno. Pak si kupuješ letenky. Pak už začne takový to letenky, jak se kam dostat, kde to vlastně začíná. a podobně, ale to už jako pak člověk jako hodně řeší, my se to teda jako hodně řešili jako na místě a podobné věci, protože jako nejlíp víš v tu chvíli a zjistíš, někde se dočteš v různých, jako teďko v době Facebooku a všeho, tak je to úplně jako jednoduchý. Existuje strašně moc skupin na Facebooku, kde se člověk může spojit s lidma, co už to buď šli, nebo i s Trail Angelama, nebo s lidma, co to jako taky budou ten rok. Takže ta komunita kolem to je fakt velká a je jednoduchý se jako cokoliv dohledat. Takže tak. A co se týče získávání těch permitů, tak je to 100% šance, že vlastně ten permit ti jako vyjde, nebo... Zájem o to jít PCT jako stále roste, počet permitů je furt stejný, dá se říct, tak někdo na někoho prostě třeba nevyjde. No, nevyjde. Ono je hlavně těžký se dostat už jako na tu stránku, když spustějí ty permity, že se tam můžeš jako přihlásit, tak tam je takový nápor, že to jako často třeba spadne, nebo máš tam prostě čekací dobu a automaticky tě to hodí do nějaký řady a pak se tam teprve můžeš přihlásit. Což teďko i třeba skrz ten COVID, tak jako o to větší ten nápor je. Ale jako měli jsme fakt štěstí na ty permity, no. Jo. Tak samozřejmě to funguje taky to jako přihlásit se z více zařízení a podobný. Takže určitě se dá jako využít tenhle trik, no. Ale jako vlastně, jo, ten zájem je tam velký. Jako, nemohla jsme si úplně vybírat datumy. Člověk to otevřela a řekla si, jo, tak jako, jo, už dopředu vím, že chci 21. dubna a otevřu to a zvolím si opravdu 21. dubna, tak to jako úplně ne, no. Kort jako ty dubnový termíny jsou jako hodně vybraný, protože je to jako, nejlepší datum, kde startovat. Takže pak už jako třeba ten květen, konec května, to bývá jako volný, no, protože nikdo jako nechce moc jako trávit čas v Kalifornii, kdy tam je jako 40 stupňů a víc, tak je takový. Takže dá se, no. Takže ty nejlepší termíny jsou jako hned vybrané a potom na tebe zbyde jako takový ten odpad, kdy víš, že se budeš trápit. Jako. Jo. Je to předurčené, že si to užiješ. A jak moc je třeba těžké vlastně dát nebo získat dva termíny do stejného termínu? Dá se zaregistrovat třeba, že si jeden člověk zaregistruje jako dva permity na jeden termín? No. Jako neměl bys, asi nějakou jako formu by to šlo, ale určitě bys neměl. A to, no, my jsme takovou fungovali na to, že jsme měli obě dvě otevřený prostě prohlížeče a doufali jsme, že to jako vyjde. A naštěstí to vyšlo, ale je to jako štěstí, je to opravdu jako štěstí. A nedokáže se jako zaručit, nedokáže tady asi jako říct žádný trik na to, aby jako někdo další jako získal takhle stejný jako termíny, ale dá se. A nebo prostě třeba den předtím, potom, tak na sebe počkáte, že jo, někde kousek. To je jako v pohodě. Pokud to jako není rozdíl měsíc, tak nebo jako nějakých větších rozsahů. Takže vyřídíš víza, permit, koupíš letenky, letíš do USA. A tam tě čeká ještě imigrační, ne, pokud se nemělí. Já. Musím napsat tohle zkušenost. Jo, to bylo hodně nepříjemné. Já jsem podle mě zapomněla, jak se mluví anglicky na tom imigrační. Jako, musím říct, že taky v tu chvíli jako moje angličtina, kdyby zmizela a já už jsem jenom vstála, dělala jsem... My name is... Tak na to se neptaj, protože to si přečtou, že jo, ale... Jo, to bylo hodně nepříjemné, no, ale my jsme letěli do San Diego a to letiště tam není jako úplně velký, jakože je to americké letiště, takže je velký, ale v LA bývají ty imigrační pohovory a prohlídky jako mnohem horší, takže asi to je i o tom výběru, jako kam člověk doletí, no, protože v tom San Diego to ještě si myslím, že relativně bylo v klidu. Tak. Ale jako nic jako hroznýho, prostě je to jako formalita, jako člověk tam se jako nesmí,
nebo takhle ve chvíli, jako řekne, jdu pacifickou, tak oni to samozřejmě znají, protože těch lidí tam jako proudí v tomhle tom období docela dost. Takže chtějí vidět prostě, že máš permit, že opravdu jsi to jako nevymyslel a takhle. A ve chvíli vidějí, že máš prostě vytištěný ten PCT permit a všechno, tak je to jako jo, OK, když se chcete vrátit a už jedu jako taky ty otázky, které asi jako se musí zeptat podle mě. A jako dobrý, ale jako strach jsem z toho měla, protože samozřejmě si první člověk představí, jako, jak se tam navlíká ten bodec tu rukavičku. Tak jdeme tady vedle a ty jenom. Tak to je moje první jako myšlenka, když se řekne imigrační, jako tohle, tak... Tak to se nestalo, naštěstí. Naštěstí, ne, no. Možná tobě, ne? A po té době Aneška nemluví. Ne, ne, nestalo, ale jako chtějí třeba vědět, kolik máš třeba peněz na účtě, chtějí vidět zpáteční letenky. A pak si nedáš rukavice. Když ti řekneš, a mě nefungují data a všechno, protože opravdu ti nefungují, protože jsi jako, úplně jako mimo všechno. Takže to bylo takový, ale dobrý. Žádný rukavičky neproběhly, takže žádný velký trauma nemáme. Řešili jste dopředu nějaké jako resupply balíky? Byl to běžná věc, že si lidi jako posílali dopředu balíky a pak si je pozitě vyzvednou? Tak jestli to bylo něco ve vaší přípravě, nebo ne? No tak tím, že to byl last minute trip, tak jako úplně ne, no. Nebo věděli jsme, že v té Kalifornii to jako jde, že tam je to hodně jednoduchý se dostat do jakýchkoliv měst. Jako Sierra, no tak Sierra jsme prošli co nejrychleji, tam to asi bylo nejvíc krizový skrz resupply, ale třeba Kalifornii jsme naplánovanou neměli. Pak asi je dobře, že jsme se neposílali žádný balíky v Oregonu, protože že tam jsme skrz požáry nešli a Washington tam jsme posílali. A to už jsme plánovali až jako na místě. Ale jako přesně za mě Kalifornie absolutně jako, krom asi možná jako v té Sierře, tak jako si člověk může něco někam poslat, protože tam není jako takový výběr toho jídla, anebo se daleko jako musí dostávat, dostupovat a takhle. Ale jinak jižní severní Kalifornie absolutně jako není potřeba si něco posílat. Pokud třeba teda člověk nemá jako nějaký specifický jídelníček, tak možná jako v tu chvíli jako bych si posílala. A pak teda jsme jako měli na mysli, že možná v Oregonu si něco pošlem, protože tam taky to bylo trošku těžší z resupply. A pak teda ten Washington. A tam jsem ráda, že jsme to udělali. Jako to doporučuji asi. Bude tam jako jednodušší pak. Jo, tam už jsou jenom pak takový horský rezorty, tak tam je všechno drahý a úplně člověk tam nechce dát prostě za snickerskou $5. A že těch snickersek sní, takže... Jo, právě, že se to docela prodraží potom. Jo, ale je to jako jednodušší, no, že člověk opravdu přijde a vyzvedne si balík, nasype to do batohu a jako může metali dál, nemusí řešit nějaký stopování někam, tamhle to, tohleto. Jako otravná je si ta část ve chvíli, teda mě to úplně nebavilo, někdo se třeba v tom vyžívá, jako nakoupit to velké množství jídla a rozdělit se to do těch balíků, teď se jako naplánovat vlastně jako kolik kiláku půjdeš za den, jak ti to bude vycházet a všechno, což je úplně jako si říkáš ty, jo, tak já nevím. Takže jasně, to občas bylo, že jich možná jako snesla víc jídla, měla jsem ho míně, ale tak to jo, už. A to je zase skrz to plánování, který my jsme jako neudělali, že jo, takže to bylo skrz tady to, že jsme jako nic neposílali, protože bychom museli vědět, kolik budeme chodit a tak, což ale aspoň jako ukázka toho, že to jde i bez plánování, dá se jít moc menší. Určitě, já si myslím, že jako i co jsem slyšela, tak spousta lidí, co jste jako plánovali, tak od toho opustili, protože přesně ty jako vůbec jako nevíš i kvůli počasí a podobně, jak rychle půjdeš. Jestli přijetíš do Kalifornie a bude tam najednou 45 stupňů a ty opravdu jako v takovém poledni do nějakých 4 nebudeš moc chodit, tak je to trošku jinačí, když tam přiletíš, prostě je tam 25 stupňů a můžeš jako celý den opravdu jít, tak i skrz to počasí, nebo nevíš, kde tě chytne nějaká bouřka, někde něco, nevíš prostě, jak si to bude problémy, ve 3000 v Sierře, protože na to třeba, já na to nejsem zvyklá, jsem životě nebyla jako ve vysokých horách takhle, takže jako spoustu věcí jako nevíš, já jsem si říkala toho, tak jako, jak můžu něco plánovat, když jako vůbec nevím, jak se bude na tom trailu cítit, takže za mě tohle jako bylo jako jednodušší a prostě dalo všechno jako vyřešit prostě na místě, nebo potřeba tak jako plánovat hodně. Možná pro Američany to je jednodušší naplánovat, protože jsou zvyklí se tam pohybovat v těch vyšších horách, což my jako pane jsme, ale třeba i jako víc vědějí. Znají třeba to okolí víc hodně Američanů, že jo, nebo jako z Kalifornie to chodí hodně jako lidí, co to mají jako v okolí, tu pacifickou, tak to jdou. To tam jako překvapuje, že ti Američané tím, že to mají i vlastně jako tak blízko, takže jste říkali, že se na to třeba připravují mnohem víc, jo. Přičemž oni jsou ještě jako, mají to usnadněné o tu logistiku té přepravy a těch víz. Jo, oni se třeba o víkendech ještě zaletěli na svatbu z Pacifiku. Nebo domů. A my, jo, cože? To už je trošku takové narušení jako případ toho zážitku. Jo, někteří jako jezdili i třeba na týden na dva domů, že prostě si chtěli odpočinout. No. Okay. A my. A my díky, tak my zase jdeme.
S jakýma zkušenostmi jste na to PCT vyráželi, co se týče nějaký, nebo primárně co se týče nějakých delších jako hajků? No, já třeba úplně třeba s nulovejma. A nikdy jsem nebyla víc než Sněžka, a jenom jsem jako zvyklá být venku a chodit, no. A nějaké spaní v přírodě? Jo, to je jako nějaký trik, třeba po Čechách a tak v pohodě, ale nikdy jsem nebyla třeba, nevím, ve Slovensku nebo tak. Jako lyžovat, jo, v Alpách, ale to bylo celý. To bylo lanovkou na kopec. To bylo lanovkou, no a je to hodně rozdíl, když člověk jako pak jde pěšky do těch 3000, než když si nechá vyvést zadek lanovkou nahoru. U mě těch zkušeností asi je víc, no, ale jako nikdy to určitě nebyl takovýhle trek. Bylo to jako většinou prostě nějaký týden, 10 dní, ať jako nějaká Mallorca a podobně, ale asi se to vůbec nedá srovnat. Jako netroufnu si říct, že jsem na to byla jako připravená, že řekla, jo, jsem to jako dala fakt dobře, byla jsem pár jedy, tak to vůbec. Já jsem ani neměla zapnout vařič. Já jsem za chvíli bála, ty. Tak to mě možná zajímá, jako ty začátky na tom trailu, co byly takové možná jako faily, nebo na co jste přicházeli, jak to funguje, nefunguje. Jestli na něco vzpomenete. Jako pro Anešku asi ten vařič. Tak víte, jak ten vařič děláš a ten zvuk, tak prostě zapálíš takové Anešky, to prostě bylo, když se zapálil prostě velkou kuchyň, takový ten obří vařič, co máš těch jako vietnamských, čínských restaurací. Tak to zapál, ne? Mohla škrtnout? A jo, ty brdě, no, dobrý, no, tak jsem se vždycky bála, že jako chytne vlastně obočí a podobně, ale jako... No. Nechytlo. Dobré. Přežila jsem. A myslím, že jako z začátku jsou takový faily, že člověk vůbec neví, jako, co bude jíst. Mně přijde, že jako první moje jako nákup jídla bylo úplně jako co. Jako jsme si třeba koupili čaj, že se ráno budeme vařit čaj, že jo, tak to jsme udělali přesně jednou. První ráno. Už jako nikdy, ale jako ta myšlenka toho, jak si ráno vstanu a popijem si ten čaj, prostě někde byla jako v hlavě, ale jako realita úplně nula. Prostě ráno se jako zbalíš a jsi rád, jako, že prostě už jdeš a to. No, ale možná i stavění stanu, jo. Podle mě a podobné věci, no. Jakože, myslím si, že kdyby nás někdo fakt pozoroval ty první týdny, tak to může být takový jako dobrý grotesky. Jo, ale teďka je vtipný skrz třeba fotky, koukat se na ten čas, kdy ta fotka je vyfocená. Jo? Jsme třeba v té poušti, tak jsme první třeba týden, tak jsme vstávali jsme se jako docela brzo, třeba okolo 4., 5, ale pak jsme si postavili odpoledne stan v 5, až jako večeře. No a pak dál už jsme chodili třeba do 8 večer, vstávali jsme v 5:30 třeba, tak to je jako hodně velký rozdíl, že jsme si museli vůbec zvyknout na nějaký režim a už jenom to jako zajet. Tak to bylo takový dobrý, jako facka na začátku a vůbec se zvyknu na to, no. A ten režim se za mě jako hrozně měnil tím, kde jsme byli. Jak jsme byli třeba jako v Jižní Kalifornii, kde fakt bylo vedro a pak v Severní, tak tam se jako se snažili stávat jako co nejdřív. Odpoledne si většinou jde proval prostě ve stínu a pak si ty kilometry doháněl večer skoro jako do tmy. Krom teda jako prvních týdnů, kdy člověk jako se snažil pochopit, jak to všechno funguje. A pak zase jako v Sierře, tím, že to počasí jako tam bylo chladnější a takhle, tak bylo docela těžký ráno vylíst ze stanu. Takže jsme vyráželi třeba později a mohli jsme jít jako celý den, tím jsme nemuseli jako někde zastavovat, takže to jako bylo zase jako trošku jiný. To jsme úplně utekli od týho lásky. Jak jsi zvykalo tělo na první kilometry? Těžce. A jako první kopce fakt bolely. To bylo fakt náročné, ještě když jako bylo vedro, že jo, v té pouště a všechno. A ona jako překvapivě ta poušť měla kopce. Nebyla to jako placička s nějakýma pískovýma dunama, to úplně nebyla. A postupně si to tělo jako zvyklo. Samozřejmě bolelo víc a víc věcí, ale jako asi nějaký zvyk tam byl, no. Otázka je, jak dlouho ten zvyk jako vydrží a pak si jenom představit, že by jako člověk třeba právě jako ty Američani odjeli jako na týden na dva domů. Ležili si klidně jako v posteli a pak se zase vraceli na tu karimatku. Ale jako tělo se zvykne, no, postupně. Bolí to, ale zvykne si. Jo. Můžu jenom souhlasit. Děkuji. Já vždycky se jako překvapená třeba, jak se chodí JMT, což se chodí jako v Sierře, což jsou jako jedny z nejprudších kopců, ať už nahoru, dolů, to je úplně jedno. Tak to jo, tak jsem vždycky si říkám, to jo, jakože fakt takhle jako přijet a dát si takové to JMT, že musí být jako docela ostrý. Protože já jsem byla strašně ráda, že jako mám rozchozený nohy z té pouště, že se to tělo jako zvyklo, že už vím jako jak můžu fungovat a takhle, protože pak v těch jako vysokých horách, to jo, tak to jsem byla fakt jako vděčná. Ale jako zvykalo se, no, přesně jako z začátku nějaký bolesti byly, ke konci taky. Vlastně celou dobu něco bolelo. Nikdy si nezvyklo. Možná ještě jsou. Jo, ještě to rozhodně.
Jaký jste měli třeba přístup k vybavení, protože na tyhle tracky se to prostě hodně jako řeší. Tak a když říkáte, že jste vlastně neměli úplně moc zkušeností, nebo aspoň jako Aneška, tak jak jste to řešili, nebo jak to dopadlo? Já jsem třeba vycházela z gearlistu lidí, co už to šli, takže jsem se tak jako různě pročítala, porovnávala a podobně, a pak co mi z toho jako nejvíc asi vyhovovalo, že to jako kolikrát jsem jako nevolila, určitě jako třeba to nejlehčí, a protože třeba mi to vůbec nevyhovovalo, nebo boty mi neseděly, batoh mi třeba neseděl, tak bych se ho nekupovala. A prostě pak už to bylo, jsme si fakt kupovali to, co nám jako vyhovuje, ale samozřejmě jsme koukali třeba i na to, jako kolik to váží a podobně, a člověk jako zbytečně netáhne něco, co to. A pak jsme se snažili být jako skromný, no, nebalit si jako sebou zbytečně prostě něco. To si myslím, že jsme zvládli. Jsme zvládli asi. A co považujete za zbytečnosti třeba? No, skrz to, že jsme vychytali, jako fakt jsme měli mega dobrý počasí, tak třeba kalhoty prostě nepromokavý. Jsem to ale celou dobu nepoužila si ani jednou s jeřem, když sněžila, byla zima, ale měla jsem je na vytne vlastně. Ale jako vlastně asi jsem měla všechno, co jsem potřebovala, a nevyhazovali. Já jsem vyhodila vlastně jedny kalhoty, ale to bylo, protože prostě jsem už nepotřebovala. A no, ale fakt mi přijde, že jsme jako byli dobře zabalený, nebo že sice to třeba nebylo fakt jako nejlehčí, ale měli jsme toho fakt málo. Já si myslím, že je to hodně jako člověk od člověka, že my jsme se třeba jako pak zbavovali, nebo já jsem vyhazovala polštářek nafukovací, a vím, že jsou jako lidi, kteří jako bez něj nedají ani ráno, takže já si myslím, že je to jako hodně, hodně specifický. A jenom co, tak jsem se jako zbavovala nějakých jo, jako oblečení, což jsem jako mi přišlo, že mám jako navíc, protože stejně jsem to celý šla v jednom tričku, jako, takže jsem měla jako jedno tričko na sobě a jedno tričko na spaní. A tím to skončilo. Takže pak už jako přirozeně se tak jako zbavuješ těch věcí, protože si říkáš, to, jako tohle jsem fakt jako týden nepoužil dva, tak to jako vyhodím, jasně jako nevyhodila jsem nepromokavou bundu a podobně, protože jako nevíš, co přijde. A byla jsem to ní ráda pak. A to, takže jako nějakou, že jak si řekla, jako nějakou jobovku, co jsme zabalili a jako fakt to bylo zbytečný, tak mě asi jako nenapadá. No tím, co jsme asi chtěli pozdravit Filipa s deodorantem, ale... Jo, no. Díky Fila. Díky Fila, no, ale jo, asi nic. Ten ho nosil pro vás? Ne, super, ale tak dělali jsme se teď. Jsou věci, které jsem si řekla, že nikdy nebudeme jako veřejně, ale takže... To se vystříhne. U nás se zásadně nestříhala. Počkej. Nechala bych tam jenom ten pozdrav profil. Z ničeho nic. No, jako někteří prostě táhnou takový ten tuhý deodorant, co má asi 200 gramů, že jo, a někteří se lámou kartáčky, takže jo, no víš co. No, a tak. Vy ale... jste jeli jako takový zlatý střed, jo, že jo, to jako řešili, tak. Ale ne prostě do nějakého extrému. Jo. A fungovalo to. Mm-hmm. Fungovalo, díky bohu. Podle mě to bylo zase štěstí jenom, ale... Ale zároveň jako nevíme, kolik vážil náš batoh, protože jako pak je plus jídlo, voda v té poušti, tak to... Jako vyhnuli jsme se nějakým, jako jsme to fakt vážili a fakt jsme měli jako dobrý počasí, to jako vím, že Češi, co šli, jako startovali asi měsíc a půl před námi, tak měli v Sierře ještě jako fakt kopu sněhu a takhle, tak to už to vybavení taky musíš přizpůsobit úplně jinak, ať už jsou to nesmeky a podobně. Ale my tím, že jsme tam přišli v Sierře, už skoro jako nebyl sníh, my jsme jako maximálně občas měli jako sníh někde pokutníky, ale tak to už bylo jako zanedbatelný, tak jsme vlastně museli tohleto řešit. Takže i tím my jsme to vybavení třeba jako měli takový jako jednodušší v tomhle tam, no. Že jako ve chvíli bych musela řešit jako cepín, nesmeky, tamhle to něco, tak ani jako reálně ani nevím, jak už ten cepín použil, což si myslím, že má jako tak 70% no, lidí, co když jako. Na PCT, protože se tam o tom bavili ze dma. No, jako já jsem se úplně modlila, my jsme už nemuseli použít cepín, protože ani nevím, jak se drží, no. A já, jo? Jo, na to jsme měli štěstí, protože letos bylo fakt málo sněhu, jako v Sierře. Takže... Když bychom si prošli ten trail, protože možná lidi si jako nepředstaví, co je na tom čeká, jak se to jako ta krajina mění, nebo co já třeba si myslím, že jako pacifická je specifická v tom, že ta krajina se mění jako hodně a relativně jako často. Tak co tě si dokáže popsat, jako co tě čeká na začátku, prostřed na konci? Ty jo, tak na začátku je to poušť, ale není to jako písečná poušť, že by se jako člověk prostě šel pískem, to jako zase tolik ne, občas jako někde, jo. Ale jsou to hodně kameny a takový prostě sucho. Kameny místo stromů, prostě všude jsou jako nějaký jako křoviny. A není to úplně tak jako rozmanitý, je to prostě všechno jako šedivý a fakt jako musím říct, všude kameny. Jo, zároveň všude. Ale člověk může občas jako zajít z letáčku a tam je les, ale to se stalo asi jenom jednou nebo dvakrát za tu poušť, jo? Jo, jako takový překvapení, jakože bonus, ale to tam moc není. No a pak se rázem objevíš vlastně v Sierře,
kde najednou jako... Po kolika kilácích, jestli? Já, no, osmou toho, že jo, tisíc. Tisíc? Aha. Pak tedyž tak upravdu? Ne, jo, je to tisíc, cca přibližně. Tak se dostává právě do Sierry, do nejvyšších hor. A tam už právě záleží, v jakém období se tam člověk jako dostal. My tím, že jsme tam přicházeli a byl červen, tak už ani ten sníh moc nebyl. Tím, že byla malá sněhová nadílka, tak jako skoro vůbec. Ale najednou jsme se prostě zbudili ráno a měli jsme zamrzlou vodu. A my, cože, ještě jako týden zpátky jsme se pekli tamhle a teď jako je to úplně všechno naopak. A... Jo, tam musí být jako hodně člověk připravený na nějaké jako změny počasí, že my jsme prostě šli odpoledne v kraťasech a v tričku, ale další ráno na nás chumelilo a šli jsme úplně jako ve všem obležení, co jsme měli. Tak v té Sierře je to fakt, jako jsou to fakt vysoké hory, takže musí člověk na to být připravený i prostě na ty změny, no. Zároveň jsou tam jako nádherný výhody, najednou jsou jako jezera, je to prostě úplně jako jinačí oproti té poušti. Takže jezera, zeleň konečně, medvědi a to je nějakých, fakt ty hory, tak jsou nějakých 600 kilometrů, si se nepletu. Pak člověk odezdává Berkanistr a dostává se pomalu do severní Kalifornie, kde bych si trošku troufla říct, že je to, jak kdyby si byl v té jižní Kalifornii, je to dost jako podobný. A teď je teda hodně PCT schořili, minulý rok tam byly rozsáhlý požáry kolem poloviny midpointu, takže teď tam je, ty lesy jsou ohořelý, není tam skoro žádný stín, tak to je takový jako nemilý překvapení, ale nějakým způsobem to tam k tomu jako patří a dá se s tím jako, zase to je něco jiného, je to něco, jako, co člověk třeba vůbec v životě nikdy neviděl, protože to jako nezažil, takže to, ale furt jsou tam nádherný jako výhledy, je to jako nádherný. Pak se přichází do Oregonu. O tom my moc nepovíme. Každopádně je... Prej je to placka. Prej je to placka. Ne, a komárová placka. Ne tak docela. Ne tak docela. Říká se, že je to jako placatý, ale ono dvě chydeček, jako sejde z té Sierry. I ta severní Kalifornie je dost kopcovita. Tak si musím říct, že asi placka najednou jako, asi jako může být pro člověka. Je to hodně zelený. Co jsme tak jako se bavili s lidmi, tak jako ze začátku je to takový zelený tunel, že se najednou jde jako fakt jako jenom lesem, nic nevidí, žádný výhledy pořádně. A my jsme vlastně zažili konec Oregonu, tak tam byly nádherný vodopády, což nebylo přímo na PCT a tam se chodí takový side trail. A to bylo jako nádherný, takže to bylo takové... No, no a Washington. Washington byl asi jako nejhezčí část. Pro nás. Je to, no, celý pacifický. A tam zase hory. A fakt, že člověk zase nahoru, dolů, může tam být sníh, podle toho, kdy tam člověk přijde, tak v září už tam normálně jako sněží úplně v klidu. My jsme teda schytali déšť a kroupy maximálně, ale no, tam je jako hodně to počasí proměnlivý taky, že i ty přeháňky můžou přijít mnohem častěji. My jsme vlastně každý odpoledne pršelo. Vždycky, když jsme si chtěli dát oběd, tak začal pršet, takže už to pak jsme to brali jako takový symbol toho, že... Nemám jíst. Ale je to zase, je to zelený. Mně se strašně líbilo třeba oproti jako Sierře, která byla furt trošku víc jako šutrovita a ty si prostě vylezl v Sierře na průsmyk a pak si šel jako údolím dolů. Tady si byl jako mezi skálama teoreticky celou dobu. A třeba v tom Washingtonu, tak si vylezl na kopec a chvíli si šel po tom hřebeni, měl si ten výhled prostě 360-kový třeba a takhle. A to mě bavilo mnohem víc, mnohem víc. A takový jako zelenější stromy, lesy, tohle. Takže nádherný. Strašně moc medvědů jsme tam viděli vlastně. A borůvky tam byly. A strašně moc borůvek. A najednou přesně... To je ruku v ruce. Jo, to jsme nikdy nevěděli, no, že to jde. Ale den. Takže tak, no, asi. Tak já bych se vrátil možná k tomu Oregonu, který je takový jako... No, vlastně vy jste ho museli přeskakovat kvůli tomu, že tam jsou ty ohně. Jak to vlastně bylo v tom případě, že jste šli prostě viděli, že jste nějaký oheň, nebo jste už dopředu věděli, že to je uzavřené a nic jste tam nešli, jestli to můžete popsat? No, v prvním, co se v první situaci, kdy jsme se jako setkali takhle s požárem, tak to bylo ještě v severní Kalifornii. A jsme byli v takém údolíčku a přicházeli jsme tam, tam byl takový malý obchůdek, kde si hackeri buď posílali boxy, nebo tam dali něco dokoupit, tak jsme se tam stavovali a věděli jsme, že jako tam hoří, ale všichni, hele, to je v pohodě, to je prostě jako daleko, mají to pod kontrolou a všechno. A takže jsme jako vyrazili pod kopec, tam jsme si lehli, že jako půjdeme spát, všechno dobrý a najednou se vraceli hackeri, že se vrací z kopce, že viděli požár, protože večer blejskalo, že báká buřina trošku.
No, ale nepršelo. Jakože tam, oni jsou na to hodně zvyklí, že když jako neprší a je bouřka, tak přicházejí požáry, což nám z těch nikdo neřekl. Úplně nám to nesecvaklo. Takže nás jako varovali, že se jako vracej. A my OK, tak jsme se po trošku další debatě sebrali a šli jsme taky, že půjdeme zpátky. A najednou jsme zjistili, jsme mezi dvouma požárama, protože začal nový požár a ten, co nám tvrdili, že jako je v pohodě, že je pod kontrolou, tak se prostě rozrostlo tisíce dalších jako akrů. Takže to bylo... Z toho se to vlastně vyklubal pak největší požár jako v Kalifornii za tady ten rok. Jo. Což jakoby člověk úplně nečeká, když mu říká, jasně, to je pod kontrolou, to je v pohodě. A vlastně už tu noc se museli i místní jako evakuovat. Do toho jsme tam byli my, jako tam bylo třeba dalších 40-50 hikerů, další byly jako v kempu, protože u toho obchůdku se dalo i spát. A tak to bylo taková zajímavá taky zkušenost, no, že vlastně my jsme se hrozně těšili na tu hranici jako Kalifornie-Oregon, protože tu Kalifornii, to jde člověk hrozně dlouho, že jo. A to je takový jako první pořádný milník. A no, a tam jsme se vlastně nedostali, protože jsme se museli taky evakuovat. Jo. Takže vlastně, no, to jsme se evakuovali, což ještě jakoby Američani tak to nějak volali jako šerifovi, ten jako řekl, okamžitě se evakuujte, což jsme zatím už zavřeli jako jednu se silnic, takže to bylo takový jako, OK, co máme dělat, všichni místní, že jo, taky odjížděli, ale nějak se to jako vyřešilo, prostě jsme se tam tady dostali stopem, všichni nějak jako v pořádku. A pak už člověk funguje, ať už jsou to sociální sítě, že jsi prostě ve skupinách, tak tam se dávají různý reporty, nebo v té aplikaci, ve které máš ty mapy, tak taky dávají třeba lidi různý report na různý místa, které se můžeš dočíst, anebo samotná jako asociace PCT, tak vydávala taky prostě různý, jako hele, tady je uzavírka, tohleto, támhleto, takže vlastně na základě tohohle, tak ty jsi věděl. Ty jsi najednou jako součástí té komunity, ať už jako fyzicky, anebo právě i jako na tom Facebooku a takhle, kde ty lidi právě spolu sdílejí různé zkušenosti a informace s tom jako dostávají asi jako nejrychlejším způsobem. Takže se všechno dozvíš tam. Takže my se pak jako věděli, když jsme se vraceli v Oregonu zpátky na trail, že před náma hoří, ale chtěli jsme to jako zkusit. A nakonec jsme si řekli, že nám prostě nedává smysl jít v kouři a nevidět, jako kam se ten požár otočí a všechno, protože to bylo prostě spoustu neznámých a trošku nás, musím říct, že vyděsilo, když jsme jako předtím byli prostě mezi dvouma požárama, padá na tebe prostě popel, ty tam jako sedíš a říkáš si, jo, tak super. Bylo paráda, no, vlastně vedle toho obchůdku, tak v noci teda jako přijel majitel obchůdku a říkal, no tak já vám tady ještě něco prodám, nějaký jako pití a to, a nechal nás přespat tam na parkovišti z druhé strany toho obchodu. A Luca to si pohodě spala, ale my jsme leželi fakt jako s výhledem přímo na ten požár. Já jsem vůbec nespala, hledala jsem si, co máme dělat, že bude zase někde hořet. A to bylo fakt nepříjemné. Takže skrz i to si myslím, že to byl jako velký faktor, protože jsme se rozhodli nejít ten Oregon. Nebo vlastně jako přeskočit velkou část toho. A když jsem si hledal nějaký obsah právě o PC, tak je to celkem teď jako velké téma, ty požáry. Z toho důvodu, že to vlastně v budoucnu možná nebude ani možné projít celé to PCT kvůli těm požárům, které jsou kvůli třeba změnám jako klimatu a suchu a dále. Určitě je to strašně, i teď, jak jsem říkal, ten rozsáhlý požár, co byl minulý rok, kolem toho midpointu, tak jasně, tedyž jako spálenou oblastí, není to hezký a všechno, ale zároveň je to jako nebezpečný. Musím říct, jako několikrát za náma prostě spadl strom najednou a podobně. Jako, tak ještě jsme prošli jako před nějakou dobou. Takže i z tohohle to jako není úplně OK. A hodně se přesně mluví o tom, že jako třeba za 2-3 roky se to bude takhle furt pokračovat, tak to PCT jako asi nebude úplně reálný pro celý. I teďko hoří na hranicích vlastně s Kanadou, takže spousta lidí se nemohla ani dostat jako na tu hranici, na ten konec. Na ten severní monument a to, takže to tak je prostě šílený. Jo, my jsme vlastně tam přicházeli a říkali nám, že tam hoří, a my ne, to ne prostě, už tam dojdu. Ať se děje, co se děje. A byly nějaké další extrémní jako podmínky, kromě požáru, se kterými jste se jako setkali, třeba nějaké bouřky vysoko na horách, anebo možná něco jiného, co vám přišlo jako extrémní? Hlad. Hlad. Extrémní živel. Že se chybí bavit jenom o jídle. Já si myslím, že to, že jsme měli fakt liku na počasí. Že jako ty požáry,
to jako když vezmu stranou, tak jinak jsme jako neměli žádnou jako velkou bouřku. Vlastně v Sierře jsme jako měli pár takových jako sněhových buřin, ale jako ne, že bych se cítila jako fakt jo, takový ten adrenalin, že se cítíš jako hodně v ohrožení, ale prostě viděl jsi, že jako bouřka a bylo to vždycky jako, jako poměrně poklidný. Hodně velký téma vlastně na PCT je brodění řek. Tak to jsme měli taky kliku, protože tím, že bylo jako málo sněhu, tak vlastně my jsme skoro nebrodili řeky, my jsme prostě to vždycky přeskákali po kamenech. No, jako jo, měli jsme dvě takový horší až... nebo těžší, ale jako dalo se to překvapit. Ale furt to bylo třeba dvě, jako to. Koryto řeky, který bylo nevím, 2 metry na šířku, což když já jsem se jako bavila s klukama jako z předešlejch let, co šli, tak oni mi prostě ukazovali fotky videa, jak jako brodili řeku, prostě, která jako skoro nekončila, že už měla jako několik těch toků a takhle, takže to my jsme jako vůbec naštěstí jako nemuseli řešit. No. Ale to věřím, že jako hodně nepříjemná věc, třeba to jako brodění řek, z toho jsem měla jako velký respekt, když jsem odjížděla, tak jsem se toho jako bála a říkala jsem si to jako, doufám, že nás to jako nikde moc nepotká. Ale jinak si myslím, že jsme se jako nedostali do žádné jako extrémní takový situace. Asi ten hlad za mě. Asi hlad a možná i jak jsme pak docházeli ve Washingtonu, tak tam byly hodně jakový přívalový deště. A vlastně možná jako pro nás to je i extrémní tím, že na to vůbec jako nejsme zvyklí, ale tam třeba jako sesuvy půdy skrz tady ty jako deště, tak jsou úplně jako normální, tak to nás asi možná taky trochu překvapilo. A zastih nás že vlastně na cestě zpátky jako z trailu, co jsme se museli dostat, tak tam se sesunula půda právě kvůli dešti, nebo takovým přívalovým deštíku. A tak to už jsou takový. A to už jako člověk chce jako jenom dojít a už úplně to. A třeba vedra v poušti byly jako v pohodě? Jo, to je taky si člověk zvykne, no. Ale nemyslím si, že jsme to fakt měli jako nějaký hrozný. Jakože prostě fakt člověk třeba od 12 do 4 do 5 odpoledne byl někde ve stínu, ale dalo se to přežít. Nebylo to tak, že jsme museli třeba den zůstat na místě. Vždycky se prostě dalo vstát brzo a pak člověk šel do noci. Vždycky jako fakt se dali ukrojet nějaký kilometry. Spousta hikerů to třeba řešilo, že chodili v noci. Já si vůbec nedokážu představit nabourat si ten režim toho, já prostě v noci chci spát a chci spát opravdu. Takže, ale vím, že jako spousta lidí vyrážela prostě v noci a přes den leželi někde pod stromkem a jako snažili se to dospat. Ale no, vypadalo dost jako rozbitý potom, takže a jako nevím. Spát v tom vedru to prostě nechceš. Přesně, to mi napadlo, no. Ale vím, že třeba jako po nás třeba týden, dva, tak už jako vysychaly různý jako prameny a podobně, takže ona jako ve chvíli startuješ takhle pozdě, nebo už ten květen je poměrně pozdě, tak je důležitý opravdu se jako držet nějaký tempo a prostě jít, nedávat se jako moc zero dnu prostě ve městě a takhle, protože fakt potřebuješ jako tuhle tu část projít poměrně rychle, než to všechno jako začne vysychat, protože ve chvíli už jako nemáš tu vodu, tak jsi asi jako v největším průšvihu. Dokud jako jsi s vodou, tak se to ještě jako dá zvládnout, ale pak to sucho určitě už ne. Takže jako extrémní to bylo, jako bylo, já jsem v životě nešla někde, kde by bylo 45 stupňů prostě, takže v tomhle tom jo, ale myslím si, že na to se jako dal navyknout nějakým způsobem. Jako to je asi jako taky překvapivý, že jo, na co všechno si člověk dokáže zvyknout, že když je to jako vedro, pak v Sierře zima je nepříjemná, dobře, tak člověk jako nezastavuje, pak je to třeba počet kilometrů i převýšení, no, to se taky prostě člověk potom zvykne, protože od Sierry to podle mě nejde třeba pod 1500, že fakt je člověk jako furt vysoko. Když nepočítáme nějaký no, jako fakt. No, jasně, jako když nepočítáš města, že jo, nebo tak, no. A jak jste si užívali třeba přítomnost medvědů a dalších živočichů, pokud jste nějaké... Když se něčeho v životě bojím, tak jsou to hadi. A začíná v jižní Kalifornii, kde samozřejmě jsou všude hadi. Takže to bylo jako... Jo, to byla první, no. Vlastně první setkání s Christyšem Boudy mi prosvištěl kolem lítka. Takže to jsem jako myslela, že nevím, jako fakt v tu chvíli, kdyby někdo pozoroval, tak já jsem jako běžela prostě padná. Ale jako zvykneš si nějakým způsobem na to, zvykneš si prostě, že furt po tobě jako něco jako leze a podobně. Vlastně jsme se jednou v noci zbudili, tak jsem se v noci takový tak furt cítí, že po tobě jako někde něco leze, tak jako furt to jako odháníš a jsem spolu pod širákem a říkáš si, ne, nebudu otevírat oči, prostě nechci to vidět, co to je. A furt to jako nepřestávalo a bylo to jako intenzivnější, takže říkám, tyjo, tak co je. No tak jsem otevřela oči, rozsvítila čelovku a opět všude na mě byly mravenci. Ale jakože jsem byla úplně pokrytá těma mravencema, nevlezli nikam do jídla, ni do ničeho.
nikoho, prostě jenom si vybrali mě a můj batoh. Já nevím, jestli to bylo třeba jako kvůli potu, jako tohle to jako nějak neto. Ale bylo to pešílení, to bylo jako asi jedno z nejhorších probuzení a ty doby se asi bojím i mravenců už. A medvědi. Je strašně nádherný jako vidět medvěda prostě jako v divoký přírodě. To jako, měl jsem říct, jako když jsme vidět, tak jako já jsem stála a jenom jsem koukala. Neuvěřitelný. Jo, to byl den, kdy jsme byli asi nejvíc pohádaný. A viděli jsme vrdy a my jsme tam stáli a že medvěd, ty kras, a fakt jako docela byl i daleko, že byl přes koryto řeky na druhé straně jako kopce, nebo před náma. Ale najednou, jako když člověku dojde, že tam ty medvědi fakt jsou, tak úplně, že dobrý, pak jsme viděli dalšího, tak to už jsem pak celý večer zpívala, protože jsem se prostě bála, že potkám tam někde medvěda. A pak jsme vlastně viděli i v kempu, protože jsme byli v kde to bylo, v South Lake toho. A tam medvědi, protože tam hořelo okolo toho města, jak jsou zvyklí chodit prostě do města pro jídlo. Na jídlo. Jako jo, úplně jako hejkře. A tam ten medvěd byl hodně blízko, tam chodil i v noci si pro jídlo, tak to nás v noci probudilo, že ho tam jako ty kempaři ho tam odhánili a to jako člověk úplně, že tak teďko mi tady okolo stanu chodí velký medvěd, no tak paráda. No a pak jsme vlastně dlouho neviděli medvědy a až ve Washingtonu na těch borůvkách, no, tam jich bylo dost. Ale jsme za třeba 12 hodin viděli 4-5 medvědů. Ale tak oni opravdu jako tam si užívali borůvek. A za mě jako asi důležitý celkově s těma zvířatama je jako nikde nepřekvapit nějak. Jakože tam se říká i u medvědů, že jo, že tam dostal medvěd a trňu, baf. Tak tohle ne. Ne. A i když zajímalo mě ta reakce. No, takže úplně si to představuji. Ale jako prostě bejte jako hlučný a ve chvíli jako potkáš, tak většinou fakt jako asi, jako když nás jako nějak zbystřili, tak většinou stejně odběhli. Že jako fakt prostě se podívali maximálně a běželi jako dál, že jsme jim asi jako úplně něco ani nevonili, no. To je dost možný. Jo, a pak to, jako no, nějaký asi pavouci a no, jo, a pak tak jako drobný no, jako zvířátka, no. Ty medvědi jsou na tom asi to nejhezčí, to jo. No, nejhorších jsou prestíž. Já si myslím, že pořádný hlad může být mnohem horší než nějaký medvěd. A myslím si, že se mnou souhlasíte, jak jste říkali. Pocitovali jste třeba nějaký jako nárůst hladu v začátku, v průběhu? A jak jste ten hlad, jak jste s ním bojovali? Bojuju doteď, podle mě teda. Já si myslím, že hodně to začal být znát v té Sierře, kde člověk vleze do těch vysokých hor. Najednou to tělo jako bojuje trošku s nadmořskou výškou, s jiným počasím, to je třeba tím, že byla zima, taky to, že se jako musí nějakým způsobem zahřívat, tak víc spaluje. Takže to byl takový boj. My jsme toho jídla v Sierře měli poměrně málo, protože jsme si naplánovali, že budeme takový jako dlouhý stretch 12-denní a chtěli jsme se zabalit do toho jednoho berkanistru. Což nám úplně nevyšlo. Ale to jako není reálný si zbalit jídlo, protože ten berkanistr jako není tak velký, ještě sám o sobě je těžký. Takže to jako to. A pak už podle mě od té Sierry, tak jsme furt měli hlad, jakože furt. A měnily se jenom takový ty chutě, kdy jako máš chuť na sladký, pak vlastně potřebuješ slaný a furt to, a pak už to začne všechno jako míchat dohromady a najednou jako veškerý jako divný kombinace, nebo v normálním životě, co by ti přišla jako divný kombinace, tak to jsou ty nejlepší kombinace. A jíš prostě nutelu jako po kilech a podobně, protože tam nutella se prodává v plastu, což je za mě největší benefit pro hikery. Takže to ano, ale pak už ve Washingtonu podle mě už jenom myslíš jako na jídlo. Ten poslední měsíc, tak to už je jenom jakože fakt. My ještě tím, jak jsme šli s Fílou, všichni tři z Čech, tak jsme se furt bavili prostě o těch typických českých jídlech, který jako fakt postrádáš. Takže to byla každodenní debata o svíčkový, o knedlíkách a podobných jako věcech, co jako vůbec nemá šance si někde dát, takže hlad byl a hlad podle mě jako přetrvává do teď teda. Jako je to umírněnější, ale jako furt si myslím, že dokážeme sníst hodně. Jo. O hodně víc, než jsme třeba jedli předtím. A tam se to prostě fakt nabalovalo, no, že tak jako ta severní Kalifornie už jako jsme si kupovali o hodně víc jídla. A ve Washington to už byly jenom jako konverzace svíčková, koprovka, knedlíky a chleba s máslem a se sýrem. To bylo taky jako hodně velký lákač, proč to rychle dojít domů. Ale jako jo, no, jídlo je hodně velký jako faktor. Asi třetí na tvého života možná. Jo, možná i víc. A na kolik dní jako jste třeba v průměru museli tahat? Myslím, že tak průměrně nějakých 5-6 dní, no. Jo.
Takže vždycky se to dalo nějak někde dokoupit něco malého. Nebo třeba člověk jako fakt věděl, že tam bude jako nějaký resort a že tam mají jako něco základního, tak si třeba ještě na dva dny mohl dokoupit a pak jako dojít do toho většího města, aby netáhl třeba jako jídlo na 7 dní. A nejvíce si jsme nesli nějakých fakt jako asi v té Sierře těch 10. A pak ve Washingtonu asi bylo nejvíc nějakých 7, ale jinak se to dá jako docela v pohodě. Ale i tak, jako furt je to jako 7 snídaní, dvojitých snídaní, protože jedna ti nestačí, dvojitý nějaký svačiny a všechno, takže jako najednou se to docela jako nasčítá. Jako fakt jsme jedli... Pak už jí všechno dvojitě, no. Takže. Jo, a jedli jsme dvojitě a pětkrát denně, jako fakt pravidelně jsme měli snídaní, sváčů, oběd, sváčů, večeři. A jako to občas, jako tady na to se zbalit. Zatím pak přetejkat, to ani jako nemůžeš mít moc jako oblečení a vybavení, protože potřebuješ někam nacpat to jídlo. Vyházíš radši všechny mikiny, trička a to, aby si mohl koupit víc sušenek a nutely. Samozřejmě asi naše strava nebyla úplně ideální, ale šli jsme po tom, co nám chutná. No. Já třeba jako fakt chci jíst to, co mi chutná, jakože ať mám aspoň nějaký jako zážitek z toho jídla. Třeba jako, vím, že někteří hajkři si prostě jako, aby to bylo co nejlehčí, ale zároveň to jídlo prostě nemělo třeba žádnou chuť a podobně. Jako my se taky jedli prostě jako bramborový kaše, ale aspoň trošku nějak jako ochucený, aby to trošku chutnalo. Nějaká. Nutelu ke všemu. Jo, jako hiker, co šel s náma chvíli, tak ten říkal, že já si vždycky snažím nakoupit tady třeba do $20 a nakupuju prostě jenom čínský polívky, že jo. To je úplně jako, představa, že tady to jim třeba fakt půl roku. Ne, děkuju, nechci. To ani jako nemá to žádnou jako výživovou hodnotu, nic, že jo. Tak to jsme se snažili fakt jako aspoň teda tím jako třeba tu nějakém, nebo jsme si kupovali ve městě zeleninu, ovoce, aby jsme to trošku jako dohnali, ale jako nebylo to ideální, že jo, protože pak další strava byla nutella a bramborová kaš. Tak to tělo je prostě taková pec, která jako spálí, si myslím, že jako všechno. Určitě. Že chce primárně jako ty kalorie. Jo, to určitě. Což byla v vašem případě asi nutella. Snickersky, nutella. Pejdeje. MMM bombony, tak ty s arašidem, tak to bylo úplně. To byl moje nejoblíbenější bombony, v životě jsem si to v Čechách pořádně nekoupila a tam to jo. Bych podle mě naplněla kamion těma bombony, co jsem tam snědla. A Cheetos. Jo, čipsy. Strava. Jaký byl váš život jako ve městech? Myslím tím, že jo, v průběhu PCTčka procházíš několika městy, nebo musíš jako dostupovávat, tak vaše rutina, jestli jste si jako dopřávali nějaké lepší ubytování, nebo jste spali v kempech a jak jste to tam měli? Asi hodně záleželo, jak jde a na nějakém jako rozpoložení. Myslím, že z začátku asi jsme se jako víc dopřávali, ale pak jsme to hodně umírnili a vlastně si myslím, že jsme nespali, krom vlastně jak jsme se evakuovali, tak jsme ještě spali jednou na hotelu a pak už nikde, jestli se nepletu. Pak až Seattle, no. Jo, takže většinou to bylo, že člověk jako naběhl do města, první co, tak jídlo, takže ať už to bylo jako nějaký obchod nebo nějaká restaurace, tak to bylo jako hned to první. Pak nakoupit, když chtěl člověk a mohlo tak vyprat, protože to je jako největší odměna, a osprchovat se. Takže to byly takový jako tyhle ty. A maximálně jsme třeba řešili, že jsem si koupila nový boty, to jsme viděli, že tam je jako obchod, takže třeba koupit nový botky nebo takhle, ale jinak to bylo vlastně takhle podobné, vždycky jako první jídlo, sprcha, vyprat a znovu jako nakoupit na ten trail a jet jako zpátky. Kolikrát jsme se jako ve městě fakt jenom jako otočili, udělali tam jako tohleto nejnutnější kolečko a zase jsme pokračovali dál. Jsme se pak snažili jako už fakt jenom rychle do toho města naběhnout a zase se vrátit na trail. Jako ušetří to peníze, zároveň jako nestrácíš tam jako čas. Když zůstáváš v tom městě na zero day, den, kdy jako nikam nejdeš, tak máš den před tím, kdy vlastně tam přijdeš, že jo, tak stejně už máš něco jako ujitýho, třeba 25 kiláků do oběda. A potom stejně v tom městě si ani moc neodpočineš, protože musíš, že jo, právě vyprat všechno, tady ty věci. A pak, když se zase vypakuješ z toho města, tak to zabere strašného času. Takže už jsme pak fakt jenom volili to, že jsme tam naběhli, udělali jsme, co bylo potřeba a co se jsme běželi na trail. No nebudu lhát, lákalo mě se tam jako pronajmout wellness bazén, co ti budu. To byla úplně první myšlenka vždycky. Nějaký wellness, dát si bazén, hezky výřivku, dát si šampaňský večer, ale neproběhlo to, no. A to náš kamarád z New Yorku, tak ten vždycky vybíral hotely podle toho, jestli měli bazén nebo ne.
Někdo si dopřává. No. Někdo si dopřával, no. Ale samozřejmě v těch městech jako utratíš nejvíc peněz, no. Takže jako z toho důvodu spousta lidí jako se snaží taky prostě tam jenom otočit, najít se, doplnit jako energii nějakým způsobem a vrátit se zpátky na ten trail, protože pak najednou, jako když tam zůstáváš, tak tam fakt jako necháš dvojnásobně větší objem peněz, než jako bys asi chtěl i možná záležit teda s jakým prostě objemem peněz tam jdeš určitě. Jak bylo celkově rušno na tom trailu? Jestli se dá i říct, že ke konci bylo méně lidí, protože prostě většina jako odpadla. No, já si myslím, že hodně lidi mají představu o tom, že člověk jde sám v divočině, tak to není, že jo? Že od začátku my jsme teda startovali už v tom jako mým populárním termínu, takže jsme tam tolik lidí neměli, ale fakt to bylo tak, že člověk jako potká třeba 15-20 lidí jako za den v té poušti, v Sierře jsme šli jako samé. Jako PCT. Jo, na PCT. A no. Pak ve Washingtonu tam jsme byli, když už vlastně zase startovali lidi, co šli z opačné strany. Takže tím jsme tam měli víc lidí a my jsme byli v té bublině, protože všichni skoro přeskakovali ten Oregon kvůli požárům. Takže najednou tam bylo strašně moc lidí v některých částech. A tam bylo hodně rušno, tam jako když si třeba přišel na místo, kde se chtěl spát, tak tam bylo už třeba 20 stanů postavených a tak to jsme vždycky jenom pokračovali dál. Ale jako není to fakt o tom, že jdeš sám lesem a nikoho nepotkáš, jako maximálně v Sierře, no někde, ale fakt je tam hodně lidí okolo tebe. Asi jako záleží na tom termínu, kdy jako vycházíš. Mm-hmm. A když jsem se jako bavila s lidma, kteří šli v dubnu, tak to měli rozhodně víc lidí kolem sebe. A nám se jako stávalo pak už v Sierře, že jsme šli třeba sami a potkávali až večer. A zase v poušti, tím, že tam je jako málo vodních zdrojů, tak strašně často potkáváš lidi u té vody. Takže tam se to jako většinou tak jako slejzá. Vždycky se slejzají lidi tam, kde je voda, jídlo a podobně, takže to bylo takový. A spánek, takže tam většinou jako narážíš na ty lidi. Ale jinak to, se to mě takový jako klidnější asi. Jo. Vyhejbali jsme se nějakým velkým jako bublinám lidí. Já si myslím, že PCT je takové jako proslulé komunitou Trail Angelů, že možná jako na žádném jiném trailu na světě člověk nezažije tolik Trail Angelů a Trail Magicu, což jsou možná skutky těch Trail Angelů, jako tady. Máte nějaké vzpomínky na nejlepší Trail Angely? No. strašně moc. Já si myslím, že všechno, jako v tu chvíli oceníš úplně každýho. Jakože fakt určitě jsou momenty, kdy to bylo, mám pocit, že mi to skoro až zachránilo život, nebo takovou tu morálku strašně, ale jako vážím si asi každého člověka, který tam takhle byl a něco jako dobrýho tam přinést, nebo i to, že si vlastně přišel povídat klidně s těma lidmi, bylo takový příjemný, protože to byl jako i ten čerstvý vítr. A náš první trail Magic, vlastně Trail Angely, tak jsme potkali holčinu z Čech, což bylo jako největší překvapení, protože jsme tam mluvili spolu anglicky a najednou jako, jo, čau. Tak to bylo hrozně hezký, jako zase si pokecáš s někým z domoviny a je to jako příjemný mluvit prostě česky a bylo strašně krásný. A pak asi ty hačapy? Jo, to byla paní, která, jako ona tam už hostila hajkry jako hodněkrát, kreslí pohlednice vlastní pro PCT hikery, protože aby prostě neposílali domů pohledy s koťátkem, prostě jako s městem, tak kreslí různý výhledy pacifický, různý krajinky, hikery a tak. A tak to bylo hrozně milý, protože ona jako nám nabídla, že nás odveze do města, pak jen tak jako mimo řečí, že no a tak nechcete jet ke mně domů, si tady můžete vyprat, dát ty sprchu a my, no tak jo, že jako tak jedem. Ta byla hodně jako na to asi nezapomenu nikdy. A pak třeba, nevím, tak jsme běželi kilák a půl do kopce, aby jsme měli studený pití, protože tam byla cedule, že je Trail Magic a mino, tak. Takže člověk jako poblázněný, ale strašně se toho jako váží. To je jako nádherný, protože opravdu jdeš, je třeba 40 stupňů a najednou se tam jako zjeví někdo dopřijel prostě s kladákem a tady máte kolu a to. Jo, třeba jsme zažili palačinky k snídaní, prostě dělali dva hekři, co šli loni, došli to bylo jen třeba 60. Ty byly fakt taky boží, protože jsme potkali, jsme šli a proti nám běžel nějaký
Běžec. A říkali, jako, že se jdeme Pacifickou a že za chvíli potkáme Trail Magic, že dělají palačinky. A my úplně, no tak jdeme, běžíme, protože to ti tak strašně jako nakopne ten den. My jsme zrovna ten den podle mě chtěli hrozně moc, že se měli v plánu fakt jako to natáhnout. A my jsme tam seděli třeba 2-3 hodiny s těma palačinkama, protože jsme měli hrozný hlad, že jo. A hlavně oni byli tak strašně jako milí, příjemný, fakt s těma lidma jako sedneš často. Že jako seš tak jako na stejný vlně, ještě oni, když to šli loni, že jo, tak jako se ptali, jak to vypadá teď a tak, tak to bylo fakt příjemný. Takový milý to je se potkávat s těma lidma. Jo, ty setkání jako všechny byly jako nádherný. Já doteď si toho strašně vážím, a jsme se i bavili, že bychom jednou tohleto chtěli i nějakým způsobem jako v Čechách, třeba vím, že teď už to funguje někde na stezce Českem, že jako oficiálně jsou takovýhle místa už, ale že jsme taky chtěli, protože víme, jak nám to zpříjemnilo ten den, jak nás to jako nabudilo prostě do dalších dnů, tak jsem si říkala, to je jako boží. Tak jo, hrozně tě to nakopne. Jo. Jako tam byla celková hikerská komunita, měli jste nějakou takovou hiker family, nebo jste šli jako sami dvě primárně, nebo jste se potkávali třeba s nějakýma lidma pravidelně? Jo. No, tím, že jsme šli jako ve dvojce, tak je to taky trošku jinačí, ale samozřejmě, když člověk vyrazí sám, tak tam nebude sám. Je to jako, myslím, že se lidi nemusí bát vyrazit na PCT sami, protože tam určitě jako padnou do noty s někým, kdo má podobný tempo a přesně bude se s ním potkávat každý den a najednou se z vás stanou kamarádi. Přesně takhle jsme to měli s dvouma hackerama z New Yorku, že jsme se s nima furt potkávali, až jako jsme společně fakt začali trávit ten čas. A takže s těma jsme šli. Jo, s těma jsme se potkali asi nějaký třetí, čtvrtý den. A vlastně jsme se pak potkali, tím, že jsme přeskakovali ten Oregon, tak to jsme se znova potkali a vlastně jsme spolu i došli tu Pacifickou, což jako je hrozně super, protože teďko jsme se ještě, oni se vraceli a docházeli ten Oregon, tak jsme se psali, že gratulujeme a to. Tak to bylo, to je fakt, to byla naše family. A pak jsme měli Fílu. A pak jsme měli Filipa, no. Tak jsme měli Fílu. Nevím, jestli se Filip adoptoval nás, nebo my Filipa, ale... Ale tam jsme o sobě věděli a tím, že my jsme právě přijížděli ten Oregon, tak jsme se potkali a společně jsme pak došli v Washington a měli šanci společně oslavit na hranicích s Kanadou. Takže to bylo určitě příjemný. Filip byl hlavní adaptér toho podcastu a jelikož zdrhnul na Nový Zéland, tak jste následovali vy. Takže děkujeme. Pozdravujeme Fílu. Já znovu. A co se týče jako demografie, nějakých jako, je tam třeba více jako holek nebo kluků a jestli se to dá nějak jako říct, a, nebo i co se týče jako národností. Vůbec co se týče pohlaví, tak si to ani netroufnu tipnout. Vůbec, jestli to jako bylo půl na půl. To asi jo. Mně přišlo, že docela, občas jsem si říkala, to jsou samý jako ženský a občas jsme jako byli někde a tam zase byli samý chlapy, takže to bylo takový a pak už to člověk jako přestane vnímat. A co se týče národností, tak jak už tady několikrát zazněl covid, tak tím, že 2 roky že se do Ameriky úplně nesmělo, tak teďko tam to bylo opravdu půl na půl. Že jako půlka byly Američani a půlka byly Evropani nebo prostě mimo Ameriku. A to tam bylo jako hodně lidí. Musím říct, jako hodně velký zastoupení. Tam mělo Německo, Holanděni, Češi. My jste říkali ještě před tím podcastem, jsme se bavili, že snad nějakých jako 50-60 Čechů odhadujete. Jo, hodně, hodně. Pěkný číslo. A myslím si, že všichni docházejí, došli a opravdu jako statečně. Jo, bojovnice. No, a pak Američani, no. Ale jinak z Evropy, musím říct, nejčastěji asi to Německo tam zaznívalo. A Holandsko, Belgie ještě tak jako, ale to je tak, takhle. Jo. A věkový průměr ti taky neřeknu. To taky jo, hrozně záleží. To je hrozně zajímavé. Jakože my jsme potkali týpka, který mu bylo 65 minimálně. A šel s náma, držel tempo a kolikrát jako opravdu šel víc než my a všechno, takže tam to jako vůbec není o tom, že jako někdo by byl na to starý, vůbec jako je to o tom, jak jsi nastavený, jak to máš jako v hlavě asi poskládaný, protože to opravdu dokáže jako kdokoliv. Takže věkový průměr, potkali jsme rodinu s malýma dětma a pak prostě fakt věkový průměr máš úplně nejvíc. Měli jste třeba po cestě nějaké zranění nebo jako zdravotní problémy, které by vás trápily nebo zbrzdily? Jako to se nám celá bylo. No, nemůžu říct, že by to bylo něco, že jako fakt si říkáte, jo, asi jako by se mě do nemocnice nebo takhle. U mě to byly nějaké jako puchyře,
kde už pak se ti jako tvoří puchýř na puchýři s puchýřem a podobně. A všichni, když se šlo jako něco delší, tak asi vidí trošku. A naštěstí to vyřešili pak jako výměna bot a podobně. Takže to bylo jako docela v pohodě a mě teda trošku trápil žaludek. To musím říct, že asi tím, že co dobu jako již tu instantní stravu a podobně, tak moje tělo začalo jako strádat a to mi bylo jako docela dost často špatně od žaludku. Ale zase jako nebylo to nic, co by mi jako nedovolilo jako jít dál. Že se to vždycky jako dalo nějak jako přežít a vydržet nebo prostě vyřešit nějak jinak. Takže musím říct, že to asi byly jako jediný u mě takový jako větší problémy. A to bylo nějaká bezproblémová. Já jsem neměla ani jeden puchyř. Vůbec nechápu. Já jsem byla naštvaná, že? ale jako zároveň ráda, samozřejmě. Ne, jako v sejře, možná jako, že ti trošku bolí hlava, jako z výškový, třeba nějaký začáteční výškový nemoce, ale fakt se nám to vyhlo všechno obloukem. A za to jsem fakt mega ráda, že jsme nemuseli nikde jako nic řešit. A fakt to bylo v pohodě, no, skrz tady ty zdravotní věci. Patálie. To je nějaký mentální problém. Jo, tak dobrý, no. Když to převrátíme. Takže. To bylo hodně. Od nějakého začátku až do konce. Nebo nějaké krizovky. Byly, určitě byly. Bylo jich víc, než jsem čekala. Jako řeknu to na fér asi. Já jsem mě strašně teda... I to vedro spíš mě jako mrzelo, že já trávím 4 hodiny toho dne nebo 5 hodin tím, že sedím ve stínu a koukám. Mm-hmm. A mě to úplně jako zžíralo, že prostě jako nemůžu jít, že jsem tady kvůli tomu, abych jako šla a trávila ten den jako tím hajkováním. A ne, že tady budu prostě 4-5 hodin sedět jako ve stínu a ve chvíli konečně vylezu z toho stínu, tak stejně jako je furt 35-40 stupňů a já stejně furt umírám. Mm-hmm. Takže to bylo takový šílený vlastně kolem té půlky, kdy se jako člověk říká, to jo, jsem tady jako nějakou dobu a teď tohle, teď to vedro, teď kolem nás skončilo hodně lidí. A začneš asi jako nad tím víc přemýšlet. Už seš tam nějakou dobu a reálně asi už jako si přemítáš, proč tam vlastně seš. A já jsem se asi nějak nedokázala ubránit těmhle myšlenkám, že jako někdo to prostě přešlo, o, dobrý, jako v pohodě. A mě to třeba jako skoplo. Hmm. Takže já jsem tam měla asi jako největší krizi kolem té půlky, do toho mi fakt jako bylo asi, tam mi asi bylo nejvíc jako špatně, možná i v kombinaci s tím horkem, ale to nevím. Takže tam jsem jako bojovala sama se sebou a říkala jsem si, jako jestli to má smysl prostě v tom vedru se tam trápit, nebo jako co bude. Ale naštěstí pomohlo prostě pár zpráv a pokecat si o tom a říct to jako nahlas. Takže děkuji všem za morální podporu, protože byla opravdu potřeba. Takže byly, no. A pak občas takový vyčerpání, že člověk jako opravdu asi došel na ten svůj bod takový, to, že měl jako hlad. Chtěl jsem spát, byl prostě unavený a teď měl před sebou, věděl, že před sebou má 40 km jenom do kopce. A tak tam jako seděli jsme třeba občas zoufali pod tím kopcem a tam nejdu. Já hlavně tam nejdu. Jako člověk si čte všechny doporučení, že jo, na vybavení, všechno jako nejlepší, ale nikdo ti neřekne, jako, že co se ti bude honit hlavou, že jo? Protože nikdo ti neřekne, že se ti tam nebude chtít do kopce, že budeš chtít hrozně moc jíst a je to fakt. Jako byla jsem hodně překvapená, že často jsem věděla, že máme jeden den jako do města a to byla vždycky největší krizovka, protože docházelo jídlo a ještě to většinou bylo jako nejvíc do kopce, pak z kopce a pak z města to bylo vždycky do kopce. A jako sebrat tu sílu a fakt do toho města dojít a ještě se pak zvednout z toho města a odejít, bylo hodně náročný. A jako několikrát to vypadalo, že už na to prostě kašlem, ale vždycky jsme si jako říkali, že když si představím, že odsaď teďko odjedu a budu týden doma, tak se mi bude stýskat. Budu naštvaná, že jsem to nedošla. Takže jsme tam jako zůstali a došli to, no. Fakt jsme občas měli na mále. Jo, určitě. A zase každý to jako vnímá asi jinak, no. Myslím, že... Ale jako... Ani nevím, jak bych se jako na tohle připravila, že jako i kdybych si jako říkala, jo, hele, Lucie, prostě 2 roky dopředu prostě půjdeš tohleto. Myslím, že by to absolutně nepomohlo, protože ta hlava se tam najednou jako dělala, co chce. A ani jsem jako neměla takový to, že chci říkat, jo, že jsem tam naplánovala svoji budoucnost, to, o čem jsem se tady bavila, protože reálně já jsem furt přemýšlela nad tím, kde je voda, za jak dlouho budu jíst, kdy skončí ten kopec a kdy skončí ten kopec, co jdu teďko dolů, protože to taky bylo jako už na kolene, občas mě vlastně bavilo víc chodit do kopce. Takže to bylo takový to, no, byly krizovky. Byly. A podle mě ale jako důležitý o tom jako mluvit, že ty krize jsou. Protože jako vlastně dokud jsme se o tom nezačali bavit. Tak jsme to každá sobě jenom dusili. Jsme to sobě fakt jenom dusili. A
všichni se tím jako procházejí, všichni mají v nějakou dobu krizi a nejhorší je mít tu krizi a vědět, že okolo tebe ty lidi končejí, že jo. Mm. To jako, to bylo přesně okolo té poloviny, no, po sejře, protože spousta lidí prostě jako nás skončila, no. Takže asi za mě jako je fakt důležitý o těch krizích mluvit a vědět, že jako přijdou nebo že můžou přijít. Mm-hmm. Ale ve chvíli, člověk přijde třeba mezi lidi, a mezi ostatní hajkery a začne se s nima bavit a řekne se spousta těch věcí nahlas, tak to z tebe tak jako opadne. Mm. A to je asi jako největší jako dobíječ baterek, když prostě není nějaký město, kde by ses jako oddáchl, doplnil cukry a všechno, tak je nejlepší lék na tohle pokecat se s lidma kolem tebe, protože zjistí, že v tom nejsi sám. A kolikrát se to tímhle tím jako vyřešilo a najednou jako by nic, a šli jsme dál. Ale byli, no. To je super. Já ty krize, ale ta komunita. Děkuju, dopřál nám utrpení. Ne. Jsme si dělali srandu, že krize byla jenom jedna, od začátku ještě. Ale ne, jako ale ne. To nebylo, jenom to bylo. Bylo třeba něco, co byste udělali příště jinak, nějaké fuck upy, nějaké problémy? Já jsem se třeba dočetl, že jste snad v prvních dnech rozbili stan, nebo něco. Oh, wow. Sociální sítě. Jo, no, to se mi povedlo. Ale to, no, byla to moje chyba, no, prostě jsem ho rozbila. Ale já jsem prostě vyrvala tu ložnici, tak jsem ji vyrvala od toho. Ale naštěstí jehla ani to spravila, takže to jako bylo v pohodě. A drželo to až do konce PCT, takže podle mě by mě měla najbol nějaká švadlena třeba k sobě domů. No, naštěstí. To se bude hodit, protože aktuálně nemáš práci. Takže kdyby byla nějaká pracovní nabídka. Jo, tak dobře zašívám svoje rozbitý vybavení. A protože jsem vlastně zašívala i batoh potom. No, takže to proběhlo, pak zapomněli jsme si vzít vodu, nebo zapomněli, spolíhali jsme na jeden vodní zdroj, který úplně nebyl spolehlivý, ale večer tam byl komentář, že tam voda je, tak jsme tam vyrazili, přišli jsme tam, bylo poledne. A ještě říct třeba okolo 11 bylo. No, 11 nějak tak. A přišli jsme tam, to nebyla ani kapka vody, že jo. A teď jsme viděli, že prostě další voda je třeba za 20 kiláků něco, ale celou dobu do kopce po přímém slunku, to bylo ještě v poušti. Takže to jsme tak jako seděli vedle té silnice a říkali jsme si, jo, tak jako co, no. A nakonec jsme jako vyrazili, měli jsme vlastně, nás zbývalo asi litr vody, ani ne, pro obě. Takže jsme vyrazili s tím litrem vody a to teda jako nebylo příjemný, tak to bylo takový jako fuck up, jakože asi to s tou vodou jsme to jako fakt přestřelili. Hlavně jako voda je tam fakt důležitá. A pak asi nic extra. No. Ne, pak si z nás, jako, pak si z nás jako Filip dělal srandu, že nás jako pronásadují požáry, že kamkoliv my se hneme, tak jako hoří, sesuvy půdy, že od té doby, co jde s náma, tak jenom prší, padají kropy, že to celý PCT nezažil. Tak já nevím, možná to bylo náma, ale já si to nemyslím. Jakoby já mám docela pověc, že vozím nahoře špatný počasí, tak to možná bylo mnou, tak se omlouvám Fila, omlouvám se Luce. Krom práce hledám novýho parťáka. No, ale jinak... A jak se fuck upy vyhýbali, ne? Jo, a jako vybavení všechno dobrý pak, krom toho stanu, to se mi trošku nepovedlo. Ale fungovalo to potom všechno, takže to bylo dobrý. Takže takhle. Asi úplně nejhorší otázka. Nějaké nejsilnější momenty a zážitky, které se vám... Počkej, mám tam teda ještě jednu horší, to si dám jako potom. Ale tohle to, co vám třeba jako utkvilo nejvíc paměti nějaký zážitek? Ty jo, asi celý PCT. Celý PCT bylo by jako jeden velký zážitek, je to celý, jako celý, to je něco novýho. Něco novýho, člověk tam každý den zažije něco novýho, setkává se s věcmi, se kterými se v životě jako nesetkal, takže musím říct, celý PCT byl jako velký zážitek. Ale určitě, jako kdybych měl něco vypíchnul, tak pro mě to bylo výstup asi na Mount Whitney, jakož to 4400 metrů, takže to mi přišlo jako wow, jako jsem fakt úplně... Někde na Everestu jsem si připadala pomalu, jako ten pocit. Samozřejmě se nejmoment je, když to dojdeš, tak to určitě je taky takový jako emoce smíšený, jestli říkáš to, tak co teď? Nebo jako to, teď to bylo dobrý, že vlastně nebudu dobrý. My jsme na hranicích s Kanadou nemohli překročit do Kanady, tady jsme se museli vracet, takže to bylo takový, že člověk věděl, že to nekončí. Takže vlastně ta emoce byla trošku taková jinačí. A vlastně jsem byla strašně nadšená, když jsem viděla jako poprvý medvěda v divoké přírodě. To pro mě bylo takový jako strašně nádherný prostě. Mm. Vidět ho
že to takhle. Ale říkám, pro mě jako celý PCT byl jako jeden velký zážitek, zkušenost, aby vypíchnout jako ty momenty, je to strašně moc věcí, co to byly ty Trail Angels, který nám pomohli několikrát, Trail Magicy, který nám zvedli morálku několikrát neskutečně. Takže za mě to strašně moc věcí a strašně moc takových jako emocí a nedokážu asi vypíchnout prostě ty jako top 3, že bych třeba řekla. Jo, jo. No za mě asi celý jako Washington byl jako velký highlight a hrozně velký zážitek. Ale přesně, no, taky jako všechny zkušenosti, všechny, jako jsem hrozně ráda za to, že jsme tam potkali ty dva New Yorkčany. A s nima byla jako největší sranda, to jsme jako zvládli jít do úplně šílených kopců a prostě se celou dobu smát. A takovýhle jako možná i ve finále maličkosti, že se prostě směješ jako s lidma, se kterými tě je dobře, tak to jsou takový fajn věci. No, nebo prostě najdeš Nutellu v Hikerboxu. Jo, nebo. No. A pak ji můžeš sníst během 24 jako, hodin. No, nebo tam někdo odloží MMM a ty si můžeš vzít. Hej, tak tam máš prostě takový highlight. Raduj se z maličkosti. Nebo první borůvky. První borůvky na trailu, že jako reálně se natrháš a můžeš sníst, protože máš něco šťavnatýho a co má dobrou chuť. Takže mně přišlo, že každý den to bylo jako něco. Je to hrozně jako těžký jako uchopit jednu, nebo pro mě třeba jako jednu. Jako vidný fakt bylo zážitek. A pak všechno, jako, pak se hrozně vážíš jako těch výhledů, že jo. Vydupeš ten kopec, necháš tam plíce čtyřikrát a pak máš úplně dokonalý prostě výhledy. Tak to stojí za to. Tak teď úplně ta nejhorší otázka. Co bylo nejtěžší na PCT? Odjet domů. Ne, asi jako dokopat se. Jako třeba fakt do těch kopců, ale prostě nemůžeš zůstat tam sedět, že jo? To mi docela opakovalo docela často, že nemůžu zůstat si uprostřed. Že tím se nic nevyřeší, ten kapac nezmizí. A jo, to asi bylo fakt jako přesvědčit sám sebe, že to fakt jako dojdeš. Tak to asi za mě bylo nejtěžší. To jo, za mě asi spíš ty mentálně ty krize, no. To pro mě bylo jako těžší, než jako fyzicky tolik. Tak já jsem jako bojovala asi víc s touhle stránkou, ať jsem si nemyslela, že budu, tak to pro mě bylo asi těžší po téhle stránce. A nejtěžší asi, opravdu no, občas jako vydržet sám se sebou, protože mě se jako kolikrát stalo, že jsem byla jako sama sobě protivná, což bylo jako docela jako takový špatný už pak, ale jinak tak no. A samozřejmě těch momentů je víc. Chodili jste jako třeba v nějaké velké blízkosti jako u sebe, nebo jste měli třeba nějaké další vzdálenosti kvůli odlišného tempa? Jo. Jo, Luca chodila vždycky přede mnou tak 2-3 kilky. No, jakože my jsme měli jako docela jiný tempo, že fakt já jsem chodila jako pomalejc, ale nemyslím si, že až za stolik, jako Luca pak musela občas čekat, ale... Ale jako s tím počítáš, jako je hrozně těžký najít parťáka, který jede jako stejným tempem, jako takovouhle vzdálenost. Asi myslím si, že když tady vyrazíš jako do Jizerek třeba s někým na víkend, dokážete udržet nějakým způsobem stejný tempo, ale tady za první ty už se pak jako nechceš nějakým způsobem třeba, nechci říct špatně, ale omezovat, ale chci si jako jít to svoje a jako nevadí prostě počkat někde. Takže v tomhle tom, jo, jako měli jsme mezi sebou nějaký další mezery, ale viděli jsme, že kde na sebe počkáme a takhle. A tím to bylo jako v pohodě. Co byste vzkázali lidem, kteří třeba chtějí jít PCT? Pojďte. Nebo zvažujou. Ať jako určitě do toho jdou. A asi není jako důležitý to prostě projít rychle. Nebo nezáleží na té rychlosti, kterou to jdeš. Protože mi přišlo, že je hrozný tlak na to jako fakt furt jako jít daleko a fakt co nejrychleji schodit víc než 20 mil. A za den a to mi přijde, že člověk si fakt jako, ať si každý udělá to své tempo, který chce, ať to netlačí, když prostě to necítí. Tak to bych asi tak jako zkázala. Za mě na nic nečekat. Jestli něco nejlepší, tak skočit možná i do toho po hlavě, prostě udělat to. Nejtěžší je to první rozhodnutí, říct si, OK, odcházím asi jako z práce, nechávám tady tohleto všechno, ale oni jako ty věci práce, všechno, ono to počká. A dost možná, jak jsem se bavila o těch požárech, o změně klimatu a všem, Bůh ví, jak to PCT do budoucna bude vypadat, jak moc to bude projít, jestli třeba nebude potřeba něco zase nějakou část zavřít nebo se tam něco pozměnit, takže za mě vyrazit co nejdřív a hlavně si to užít, protože je to opravdu jako kvalitně strávený čas, ale užívat si to a prostě jít si to svoje, opravdu jako neřešit co, kdo, kde říká a rozhodovat se podle sebe, to je za mě to nejlepší. Jo.
nenechat se strhnout nějakým jako tlakem, když to prostě člověk necítí. Vím, že byla spousta lidí, který kluje i horku, tak třeba konec té Severní Kalifornie přeskakovali, ale rovnou do Washingtonu. Hele, jako proč ne, no. Jo, ať si každý prostě, jde ten svůj track, protože jako děláš to hlavně jako pro sebe. Mě dobře, kdo to dělá pro své followers na Instagramu, ale to je pane Baláš případ. No, takže užívat a jít si to podle sebe, což je jako je heslo na PCT, hike your own hike. Mm. Takže to je to asi nejdůležitější. Super, díky moc. Já nevím, jestli ještě něco napadá, co byste chtěli zmínit, to jsme zapomněli, přeskočili. To podle mě to docela prošlo. Myslím, že jo. Teda doufám, že to bylo přínosem pro lidi, co budou chtít a že vyrazí hlavně, protože... Dokud to jde. Dokud to jde, no. A stojte za to. Požáry a hlavně si rychle udělejte víza. Na 10 let, tak to je super. Tyjo. Neřešte věci na poslední chvíli. Tak jo, moc díky holky za pokec. Děkujem. My děkujeme. A přeju další úspěšné traily. Díky. Tobě taky.